fanoušek mi poslal gemy a řekl mi, že za ně mám koupit co nejvíce huge petů. Takže si je dneska vyzvednu, no a budu se snažit získat co nejvíce huge petů. Tak no ale každopádně, když se tady koukneme do mého mailboxíku, tak tady na nás čeká jeden speciální giftík. No a to je tady tenhle giftík od K Matěj 1. Poslal mi tady 160 bilionů gemů a k tomu mi napsal, že mi dává úkol. No a prý tady mám 160 bilionů a mám koupit co nejvíce huge petů, kolik můžu za tyhle gemy koupit. Poslal mi to teda na streamu, takže sorry kámo, že jsem musel čekat tak dlouho, než konečně natočím tohle video. No ale jdeme si to teda claimnout, máme 160 bilionů navíc. No a samozřejmě, protože je to můj fanoušek, tak mu ještě přidávám 40 bilionů navíc ze svých gemů, takže dohromady dneska budeme kupovat huge pety za 200 bilionů gemů. Jdeme teda na to, jdeme se napojit do první pro trading plazy, no a uvidíme, na co narazíme. Tahle trading plaza nevypadá moc dobře, takže rovnou půjdeme asi na další. Můžeme se ještě kouknout tady do toho stánku, no ale nic extravného tady není. Jediné, co je tady tak trošičku levnější, je huge scary cat, ale na cosmic values má tenhle pet hodnotu 30 bilionů gemů a tady za 30, takže tohle byla hloupost kupovat. Budu se fakt snažit teďka hledat nejlepší ceny, protože samozřejmě tohle je pro mého fanouška a pro mého fanouška samozřejmě musím koupit to nejlepší. Takže jdeme teda na další server, někoho se tady musíme klasicky bloknout. Jsme teda na dalším serveru, tady už to vypadá o hodně lépe, dokonce tady máme na prodej i Titanika za 6 trilionů, což je úplná hloupost. Ale je tu Titanik, takže parádička. No ale každopádně týpek psal, že chce co nejvíce hýčpetu, takže aspoň bych tady koupil jedno huge Heuroka, protože samozřejmě to je jeden z nejlevnějších huge petů. Jdeme si tady jednoho teda koupit za 29,5 bilionů, rovnou si to tady započítám. Tak no a to je teda náš první huge pet, co jsem dneska pro mého fanouška koupil. Tady ještě máme nějaké King Cobry a levnější pety, ale zase tady toho je docela předražené o 4 biliony drahší, je tady ten huge pterodactyl, než by měl být. Zkusíme potom najít lepšího, myslím si, že určitě něco lepšího najdeme. Dokonce už jsme ji našli o 100 milionů lepšího, ale bude to hodně. Tady už ale žádné takhle levné huge petíky moc nevidím. Takže zkusíme jít se na další server, no a tam už snad něco lepšího najdeme, že jo, něco levnějšího hlavně. Každopádně tady máme docela ještě jednoho levného Heuroka, takže ho vezmu, protože za 28 bilionů si myslím, že to je v klidu cena. Dokonce tady máme i dalšího Titanika a tady tenhle má i docela dobrou cenu. Tady máme ještě docela v klidu cenu za huge cupcake, jenom o 1 bilion drahší, což jako moc neznamená upřímně. Navíc huge cupcake teďka docela roste, takže koupíme jedno huge cupcake. No a dohromady už jsme teda na 90,5 bilionech gemů, takže už skoro půlku máme utracenou. Tady máme docela dobrou nabídku, to je ten huge peacock. Sice je o 5 bilion drahší, ale zase má strength 3, takže tohle koupíme, alespoň bude mít to nějakého strength peta navíc. Samozřejmě ještě, když je to huge pet ze strength, tak se to hodí dvojnásobně. Tady ještě máme pterodactyla za docela dobrou cenu, toho taky můžeme koupit, takže let's go, kupujeme. No a už jsme na 160 bilionech, takže teď jsme přesně na tom, co mi ten můj fanoušek poslal. No a máme teda tady těhle 5 huge petů, takže máme 2 huge heuroky, z toho jeden má Rainbow Coins 3 enchant, druhý má Diamond 4 enchant. No a potom máme ještě tady tyhle 3 ostatní huge pety, a to je huge cupcake, huge peacock a huge pterodactyl. A tihle peti nemají nějak extrémně dobré enchanty, až na toho peacocka samozřejmě, co jsme teďka koupili. A myslím si, že jsem je sehnal za docela v klidu ceny. Tady za toho peacocka jsem si teda dost připlatil těch 5 bilionů, ale ta strength 3 se podle mě bude dost hodit. Ale teďka přichází poslední volba posledního huge peta, protože myslím si, že víc jak jednoho už určitě nekoupím za 40 bilionů. A teďka si můžeme vybrat něco trošičku drahšího, že? Aby to nebyla úplně nuda, protože všichni tady tíhle huge peti jsou pod 35 bilionů, zase když teda nepočítám toho peacocka. Takže zkusíme mu udělat trošičku větší radost, no a koupit nějakého trošku
trošku vzácnějšího hitchpada, i když vlastně říkal, že jich chce spíše více, tak si myslím, že mu to udělá radost, protože tohle už kupuju za svoje gemy, za jeho gemy jsem koupil tady těhle 5 hitchpadů, takže jdeme si zase někoho bloknout, no a budu se joinovat tak dlouho, dokud prostě najdu nějaký dobrý server, kde budou dobří peti. Tak jsme teda na další trading plaze, no a tady zkusím něco vybrat, takže uvidíme, co tady bude nejzajímavějšího. Přímě dost uvažuji nad těmahle Golden Hitchpetama, protože Golden Hitchpeta jsme ještě nekoupili pro toho fanouška. A myslím si, že by to bylo fajn, kdyby měl alespoň jednoho Golden Hitchpeta. Takže víte co, já mu ještě koupím tady tuhle errorketku za 45 bilionů. Vůbec nevím, jakou to má hodnotu na kosmiku, ale to mě teďka nezajímá, protože už je to za moje gemy. No a takhle teda vypadá ten balíček pro mého fanouška. Takže máme huge errorket, dva huge herorky, huge Cupcakea, huge Peacocka a huge Pterodactyla. Snad jo, splním jeho očekávání, protože doufám, že si nemyslel, že mu pošlu nějakých 20 hitchpetů z těch 160 bilionů. Já mu to jdu ale každopádně poslat, takže podíváme se, OK, tohle je ten týpek k Matěj 1, no a můžeme pomaličku začít, takže prvně mu pošleme samozřejmě toho nejlepšího hitchpeta a to je huge errorket v golden variantě. Tak, šup, OK, měl by tam mít prvního hitchpeta, je to tam, no a já jdu ještě naposílat samozřejmě zbytek, tak no a tady k poslednímu hitchpetovi mu připíšu nějakou zprávu, takže děkuji za challenge, snad budeš spokojený, snad teda bude spokojený, to doufám. No a bum, poslední hitchpet by tam měl být, takže já doufám, že mu to přišlo. Ještě si mrknu do inventáře, jestli jsem tady něco nezapomněl, a okej, nezapomněl, všechny moje lokové pety mám, no a ty unlokové nemám samozřejmě, takže já jsem s dnešním nákupem docela spokojený. Fakt jo, doufám, že mi ten typek nepošle ty pety zpátky, no a neřekne mi, ať mu vrátím jeho gemy za to, protože to by bylo docela problém. No ale každopádně pro tohle video by to bylo dneska všechno. Já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, tak můžete dát like, odběr a napsat do komentářů, jestli si myslíte, že to byly dobré koupě. No a já se s váma rozloučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čau.